Čau, to lidi, tam jsou dalšího videa a jsme zpátky ve Fortniteu a je tady se mnou Duntík 8, Čechy a Jeff 593, potržítko a Kuba Štěpán 123. Představte se, hoši. No, takže čau, já jsem Duntík 8 prostě a to je však. Čechy a Jeff. Čechy a Jeff, skoro jsem kešnul, ale kámo. Dobře, Kubo Štěpáne. Čau, já jsem Kuba a to je všechno. Oh. Dobře, no jak vidíte, tak Kuba Štěpán nemá moc dobrý mikrofon, nebo jemu tam něco hraje. No nic, jdeme na video. Nemusíme mít žádný killer, já na to žádný požadavky nemám, jenom chceme vyhrát, to je všechno. Ne, Grimsky, tam nikdo nedostane, Pleasant Plaza, prosím, Pleasant Plaza. Já to mám říct, na to snad říct na plnou hubu. Tak tady máte nějaký menší dropíky. 58. To je z dotu. Tady máte ty drony. Tak. A hádejte co jo, já mám... Donate, seš v pohodě tam? Jo jo, úplně chill, kámo. Jeden dostal 58. Dobře, my tam uskáčeme. Mám práci, nejlepší. Ují, my tady hopsáme, jak králíci. Jseš tam dobrý, Donate? Tam u mě vůbec nikdo není. Finishnulo. Tak, kam si myslíš, že jdeš? Třísko. Nebo to je to zavky. Kámo, já jsem ho trefil na poslední náboj. Kam si myslíte, že jdete, pane Třísko? Na paniku, baví se ještě ze stelem. Tak, vyspamovaný, i když ten byl extrémně jednoduchý. Uí! Jdem taky tam, prosím. Co tam máte, hoši, tak důležitýho? Yes. Kámo, já si moc netrefil ani 100 dolů za chvilku. Dead? OK, kámo, to je Kapitán Amerika nebo kdo? Ne, to je Midas, seští ten Kapitán Ameriky. OK, to je taky, to je v podstatě to stejný. Kámo, my je jedeme prostě, možná... jsou tam na té hoře jsou lidi. Jo. A jak se tam dostat, když nic nemám, národte. Bacha, už tam za váma letí. Nějak jsou vyzývaví, ty vole. Pojď sem, vole. Já si tě podám, ty haj... Kam já ti dám, vole? Slagy močky, kámo. Šupáci, ušáci. Já ono si kváni ujíždí jak děvka v půl, chápeš? Ha! Moje slova. Lidi. Soudruhu. Zana malečka, já jdu za ním. Proč by... Kámo, proč by pušoval týpek? Nás čtyři? A jak můžete vidět, že pušuje? Tak to netrefím ani za nic. Kámo, já si vole. Tady. Au. 103, chva. Bro! Ty si mě tam za nima pustil! Au, mě trefili. Hej, z kolik jich je platoniků? Kolik čeho? Těch lidí. Nevím, jsou prostě kolem jako, nás. Hej, já bych si chtěl brutálně vystavit na vrch, ale já nevím. Dobře ty, Čechy a Jeffe. Mám ti pomoct? Nebo to zvládneš sám? Dobře, přijeď k nám, přileď k nám. Bacha, jede tam na vás další týpek. Pomoc! Kámo, hej, on používá řetězy, dostal 160 asi, nevím. Jeden. Hej, zhodnou kudy. Hej, fakt, nesnáším ty blbý řetězy, ještě když jdu. Tak, dva, dead. Dva to go. Další, potřebuji pomoct. Jo, vidím. Hej, zvedneš. Co čekal? Hej, zvedneš tebe. Já tě zvednu, jdu za tebou. Další.
Neboj, jsem tady, jsem tu. Nikdo ti neublíží. Nehejbej se! Nehejbej se, jestli chceš, abych tě revivnul. No, please. Garantuji ti, že ti nikdo neublíží. Aspoň pro teďko. Hej, pojď sem do mnáte. Počkej, já mám napky, to se mi chceš dát napky. Já hodně to zapka, jo? Ne, jenom ti chci dát menší šáňo. Čemu jsem kam ty řetězy? Ty si tě můžeš přitáhnout člověka se šlahat tím. Je to něco jako... něco jako takový ty milý zbraně, až na to, že si tě můžeš přitáhnout člověka. Ne, on ví, jakou kolik sílou máte my... Kolik máte kill? Já mám dva killy. Já 6. Já mám 3. Tak já jsem takový ten supportýr, ne? Prostě, support. No. Jedu do pyramidy. Dostal 65, right? Jeden crack. Jo, dali jsme. My to zvládli, jo, my se dobří, já už mám 4 killy, hej. Hoši. Já 7. Aha, ono se mi jdeme, daj on si kam. Kam my to jedeme, máme strašně dobrý win rate. Jdeme kůž, nebo ne? Ne, jdeme do zóny, kamo. My jdeme do zóny. To je strašně dobrý, když padáš z velký výšky a ty máš ten hádůch. Tak já mám přesně na útěk. Já mám na útěk vhodnej... Tak... Já mám leda tak na útěk vhodnej ten... Já se těšit matry. Kdo mi jde pomoct? Já. Hej, hoši, já mám křídla a je to pěkný úlet, chápete? Já vím, nejsem vtipnej. Hej, Jeffa. Kolik tak, další. A kolik máš kilo? Oh shit, my je dáváme prostě. Hele, další kořist. Další nok. Kámo, my je killíme. My je prostě killíme. Prostě jen tak. Vy jste mi to vyžrali. Já ne. Hej, tady máme barely, kdo se chce vyhealovat? Hej, toho mi nechte pos. Dobře, já chtěl si nahitovat jenom. Já jsem ti ho chtěl jenom nahitovat, aby ti bylo jednoduchý, ale nepočítal jsem s tím, že už mu dal párkrát. No jo, já jsem mu dal za hodu. Ty dostal kamo, ale já jsem dostal to pichlo. Au. Já to nejde, kumba tak. Wow! Já mám andělský křídla, vole. Ne! Já se vyhýbám, já jsem úplně Matrix. Kámo, já přežil. Hej, to je naše hra, hej. Vědáváte, nebo co? Jsem mrtvej. Říkám vám si to, protože jsem mrtvej. Jsem mrtvej. Má krek, vole, necelej. Jsem mrtvej, to je nejlepší, jsem mrtvej, kámo, prostě. Tak proč tam jsteš na té druhé straně, vole? Čechy a Jeffe, uteč. Já jsem jim dal krek. Pojďte za mnou, já jsem jim dal všem krek. Krek, ale nezabil si je. Pacha, jsou tu další Yoshi. Kur... Zabil jsi toho krek, jo? Tak uteč! Já jdu. Taky musím jít kamo. Musíš utéct. Mety tak. Max. Kam vy tam jak jedete? Letí. Bacha, snajpí nás. Tamhle. Vidím hlavy. Tak já jsme s tím pohýlil trošičku. 31 kill.
Hajzl dostar. Přešel tu tečku. Obrva mají krev, kamo. Jeden ok. Druhý jde nahoru. Baráku. Já jsem jen tak utek. Jenom pro info. Ani nevím, jak jsem to udělal. Bacha za náma. Zádeš. Bacha je jeden nok. Neboj, jste. Spí krásně. Puf. Hele, mám tady hádův medailonek. Korunka, děkuji. Oh shit, už jsem overlord, protože mám, vole, medailon toho. Háde se. Potřeba bych míníčka, prosím, děkuji. Ty kamo. Jsem týpek je tady, kamo. Počkej, co tam? Kuba Štěpán, jsi v pohodě tam? Jo, kamo, ale chápeš, on ten typek utek, kamo, někam on tu ujíždí, on zastaví, ale potom zase ujede, chápeš? On je prostě jak čivava, prostě malý a agresivní. Jede do zóny, to je kokot. Nás, jdeme. No, a měl bychom my jít do zóny. Lahoj. A jo, já mám vlastně ten teleport. Chcete vidět trik menší? Můžete klidně slidovat. Dobře, čtyři týmy, podle mých kalkulací je to jedno trio a jo, jedno trio a... Dále, tam je zůstávek, jo? Lítá, šílema, vidíte? Jsi dobrý? Tamhle zůstávek na ostrově mě snajpí. Přistaň ti, kurvo! Oh shit! Bacha, má koule. No tak ten má dobré koule. Je čapek! Jsem z tý zóny! Dobře, go ustřílí nějak. Pozor! Musíš tam 2x28, kamo. Tamhle týpek. Nebojte ho ustřílem. Dokonce dva, jeden crack. Já si je přitáhnu, jen počkejte. Jeden. Ten chlap určitě byl zhulený, protože po mně chtěl vnout tašku hulení a to já neměl. Dobře, 10 lidí. Zhebli všichni. Lítá. Kámo, Bůh vole nade mnou, ať... Prosím, bože, já jsem sice ti nikdy nevěřil. OK, já jsem ti sice nevěřil, bože, ale teďkon prosím, pomoc. To je dobrý, kamo. Nikdy nevěřil. Jeden hit. Bacha, jde na nás. Za náma. Hura. Jeden, knok. Dostal. OK, dobrý spamer, pomoc. Potřeboval bych menší. Bacha, jde na... Potřebuji desou, kamo. Au, jdou po mě, kamo. Tady, jsou tady.
Bacha, vedle, nalevo, nalevo. No? Dobře. Dva týmy, jsou to dua. Pojďte. To je nic na moment. Můžeme si zaspívat, když tak až bude výhra. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení a tu já neměl. Tam pojebaru bumpu, umě ti pek, kamo. Tak dělej, dej mu, napař mu, nakuř mu jednu. Vidím. Ale hýbej se při tom, jak střílíš, protože se musíš furt hýbat. Bacha, hýbejte se, aby vás nikdo nesnipnul. Krek dostal, jo? Já nám nic za movement, kamo, ale to v píči. Tady bumbuje, jo? Policie! Tam se vaří ten, vaří perník. Jo, dobře ty. Tak. Nachlastej se toho. Tak, je to 2-1, jestli to nepoděláte, tak jste v pohodě. Aha. Jeden. Ale je neuvěřitelný nevýhodě, protože on nemá zbraně a je to jenom jeden týpek. Zachránil jenom jednoho týpka. Bacha, nalevo, Kubo. Knock. Kubo. Jo. Já, on má něco, kamo, on má nějakou schopnost, kamo. Jo, tomu se říká potrbe. Jo, jo, let's go. Dali jsme to, bitches. Kámo, ty dostali takovou na podbrušku a ještě na posedy. Ten chlap určitě byl zhulený, protože po mně chtěl tašku plnou hulení a tu já neměl š... Tohle to bylo pro dnešní video všechno, já se loučím a čahoj. Zarec. A mějte se fanfárově.